Ahoj všichni, dneska mám pro vás krátkou recenzu čelovky VHR 300 od Richmonkey. Můžete se na ní podívat, jak vypadá. Má otočný kloub, můžu se dívat dolů, můžu si to natočit. Zde má některé přepínače, takže začnu zapnutím, svítí mi normální. Další je silnější, teď svítím do dálky a když to stisknu dvakrát, tak mi svítí zelená. A když jednou stisknu navíc, tak je intenzivnější zelená. Dlouhým držením to vypnu. Tady z druhé strany mám nabíjení, což je taky hlavní výhoda tady toho přístroje, že sebou už nemusím nosit baterky k vodě. Zapnu. Když si zapomenu nabít, tak si to nabíjí i v cigaretovém nabíječi v autě. Já osobně mám cigaretový nabíječ na baterce, takže to použiju z baterky, z klasické normální baterky to použiju. Co se týče toho upnutí, tak máme složený, polovina je z pevné části, která nepruží, druhá polovina je z části, která pruží. Tímhle si to takhle nasadím na hlavu, zde si to můžu vzadu nastavit, jak potřebuju to mít široké. Za mě vcelku zdařilý výrobek. Nevidím tam žádnou nějakou vadu, vydrží mi u vody přes noc, když chci úplně bez problémů, záleží jak moc to používám a hlavně jak intenzivně. Co se týče téhle čelovky jako takové, snad jediný, co se může stát, že když rychle poběžíte, tak jak je docela těžká, tak mám tendenci padat mi. Nicméně svítí velice dobře a je kompaktní, není už vzadu žádná baterie a pak nějaký dráty dopředu, je to vyloženě jeden kus, který se tady nabíjí a používám. Za mě v pohodě, doporučím koupit. Já jsem si je vykoupil.
Takhle zjistím, jak je nabitá. Vidíte 4 články, tak je plně nabitá. Tímhle to zapnu. Dalším klikem zvýším intenzitu. Dalším klikem si to přepnu na světlo do dálky. A když kliknu dvakrát, tak se dostanu k zelené barvě. Zelenou barvu mám taky ve dvou intenzitách. První je klasická a druhá prostě přidám. To je, co se týče vlastně nějakého světla. Podržením zase vypnu. Mám tady několik spínačů, tenhle jsme si vysvětli, tenhle taky, tenhle má stejnou funkci. Tady mám nabíjení, vidíte, zasunete, je tam litiová baterka, po 4 až 5 hodinách nabíjení je full a po napojení nabití můžete 3, 4, 5 dní, podle toho, jak ji používáte. Jo. Já už jsem ji zkoušel, takže vím, že vydrží cirka 5 dní bez problémů. Jo. Protože jsem ji používal v podstatě jenom do těch 22 hodin, více stejně chytat nemůže teďka, tak jsem to používal. Možná při plném používání někde při non-stop chytání vydrží 2-3 dny prostě v klidu. Samozřejmě výhoda je toho, že to můžu kdykoliv u vody dobít, pokud mám nějaký záložní zdroj nebo solární panel. Jo? To je jaký velká výhoda, že prostě to není o baterkách, nemusím žádný baterky hlídat. Prostě když se mi to zdá, že to je vybité, tak to dám na nějakou powerbanku nebo solární panel, nebo i můžete mít nějaký benzínový prostě agregát, tak tím to dokážete prostě nabít. To záleží na vás, jak se připravení. Jo? Za mě je to zdařilý výrobek. Určitě v tom směru půjdou dál, to znamená, že tím, že má menšího bratra 150, tak tahle 300 prostě je to o té větší kapacitě, má větší baterii. Můžete si to naklápit, jak potřebujete v rámci toho, jak kam potřebujete svítit, jestli si potřebujete svítit pod nohy nebo před sebe, daleko před sebe, je to o tom. Máme tady ty třmeny, ty jsou z části z poloviny pevné a z druhé poloviny nastavitelné. Ta pevná část těch třmenů mi garantuje to, že ta čelovka, když jdu, takže mi nepadá, nedělá mi tohle, jako na gumě. Je to velká výhoda, myslím si, že to je dobře vymýšlený, protože to je pevnější, že to prostě vydrží. Pak se samozřejmě záleží na tom, jestli si to tady lidi prostě nějak jako neulomí, jo. Může to být křehký, jo, to prostě každý jak s tím zachází, jo. Za mě pěkný výrobek, určitě má kvality, vydrží, já ho používám, svítí to parádně. Jo, doufám, že se vám recenze jakž takž líbila, že si dokážete na základě této recenze ten výrobek i pořídit, jo, a ať vám Richmanky slouží. Mně slouží dobře, já jsem s tím spokojený.